Ahoj, jmenuji se David Maršálek a rád bych vám dnes představil kolegu Davida Šlechtu, který by vám řekl něco málo o tom, jak se dostal ke společnosti 7pointu a jaké má zkušenosti s našimi produkty. Davide? Tak, ahoj, jak už jste slyšeli od Davida, jmenuji se David Šlechta, jsem naturální kulturista, jsem několikanásobný mezinárodní mistr a tento sport pro mě obnáší velkou námahu mýho těla, což mi způsobilo i v neposlední době spoustu komplikací. Poslední komplikace, která byla, tak byla nemoc, rakovina, která mě pozastavila vlastně život na celý rok a bylo to docela drsný. Po té nemoci si člověk zpamatovává většinou zase rok, než se hodí do nějakého normálního stavu. A teď vlastně, jak jsem skončil chemoterapie, tak mě oslovil tady teď on už kamarád, předtím neznámý David z firmy 7pointu a nabídl mi šanci se z toho dostat mnohem a mnohem rychleji. Což pro mě jako pro sportovce a kluka, který byl zvyklý na nějakou fyzičku a nějaký vzhled, tak to bylo hrozně lákavý a neodolatelná nabídka. Takže jsem na to s radostí přikývil Daveovi. A David mi nabídl vlastně tyto výrobky, které mi pomáhají v tom, abych se opravdu co nejrychleji navrátil do normálního života. Jak už jsem řekl, jsem sportovec, chci nějak vypadat, takže nějaký 3 týdny po chemoterapii jsem začal cvičit, plus brát vlastně tady ty věci. A opravdu musím říct, že neskutečně mi to pomáhá být zase tam, kde jsem byl před tou nemocí. Co se ptám třeba spousty lidí, dal jsem to i na Facebook, tu svoji nemoc, spoustu lidí to oslovilo, spousta lidí se mi ozvala a říkají, že už leží doma třeba 3 až 6 měsíců a že jsou pořád unavený a že pořád odpočívají a že jim doktoři říkají, opravdu nic nedělejte, odpočívejte, ale ty lidi se cítí pořád zničený a unavený. A já jsem dneska po 2 měsících po chemoterapiích úplně někde jinde a řekl bych, že se cítím snad ještě o něco líp než před těma chemoterapiema, než před tou nemocí. Jsem čilejší, jsem víc energický, v podstatě se mi tím zlepšila i nálada a vůbec celkově náhled na ten svět. Takže to, takhle bych vlastně mohl i Daveovi rovnou poděkovat za to, že mě vůbec oslovil a nabídl mi tady tu šanci a já jsem mohl zjistit, že ta rakovina není konečná fáze, ale že můžu úplně v pohodě a dost rychle se vrátit zpátky mezi normální lidi a být možná ještě lepší než někteří normální lidi. Já jsem tam, ty věru, já jsem ti v podstatě dal krabičku od každého jedno recovery, jeden booster a jedno green cups. Ano, ty jsi mi dal vlastně všechny, ty jsi mi dal všechny vaše výrobky, které jsem měl možnost vyzkoušet. A ty jsi bral vlastně jak dlouho, té chvíle, co jsme se, ty jsi dobral všechny. Tak, já jsem je dobral všechny, trvalo mi to všechno to dobrat zhruba tak 3 týdny, protože jsem to bral v dávkách, jak jsi mi doporučil, na mý tělo. To znamená vlastně tady ty vodík. Ten vodík, tak to jsem mi doporučoval nějaký 4 tablety až 5, 3x denně. Takže mi to vydrželo na pár dní, ale mělo to zase ten efekt, protože jsem byl opravdu hodně zničený a fakt mi to pomohlo. A ty jsi pak šel na nějakou kontrolu ještě, že? Jo, já jsem šel na kontrolu, tam mi doktorka řekla, že ještě v těle něco je, ale že mi dobíhá ta chemoterapie, že dobíhá 3 měsíce, ale zase mi nechtěla věřit, když mi dělali testy celkový, jak jsou na tom játra, ledviny a takovýhle, protože říkají, všichni varujou, že ty ledviny můžou kolabovat a tak, takže to bude dost zničený, takže mi udělají testy, v jakém to je stavu, a doktorka normálně nevěřila, že to mám v úplně perfektním stavu, že to mám jak děcko. Super, krás slyším. Takže vidíte takovou první zkušenost Davida Šlechty, vícenásobného mistra v naturální kulturistice. Ve fitness. A určitě vám dodáme více informací. A vlastně jsme tady přímo ve fitness
jeho klubu, vlastně, kde přímo pracuje, to znamená Oasis Fitness Praha. Přímo na Václavském náměstí je to Oasis Fitness City? Je to Fitness Oasis City, přímo na Václavském náměstí. Kde máte možnost vlastně proměnit se tady každou středu, kdykoliv s Davidem během dne setkat. Přesně tak. Od rána do večera. Jsme tady pořád. Já tady rád komukoliv pomůžu, poradím a budu rád, když se staví kdokoliv s jakýmkoliv problémem, protože já jsem teď šťastný, že jsem zase zdravý a chci to doporučit všem ostatním. Díky. Já děkuji tobě.